Dobré odpoledne, dámy a pánové. Jmenuji se Majíček, já bych vás rád přivítal na konferenci Pražské školy Alternativ, která se věnuje privatizaci a deprivatizaci veřejných služeb a nabídce alternativ. Je to naše závěrečná konference po tom zimním cyklu seminářů, které jsme zde v Dubusu měli, které se zabývaly právě privatizací a deprivatizací nejrůznějších veřejných služeb. Tato akce se koná v rámci Pražské školy Alternativ, jak už jsem řekl, což je projekt několika organizací a iniciativ a vzniká za přispění Rózy Luxemburkové této nadace. Na úvod bych rád poděkoval Markétě Winkelhoferové, která tady bohužel nemůže být, ale která organizačně zařídila tuto konferenci. Tato konference bude trvat zhruba do 8 hodin, poté bude následovat bezdomovecké divadlo. Doufám, že se vám celá konference bude líbit, že se aktivně zapojíte do diskuze a nyní už bych předal slovo Kateřině Kňapové, která nás provede prvním panelem. Děkuji za pozornost.